Tak dámy a pánové, je mi velkou ctí, že vám můžu představit paní magistru Beátu Holou. Beáta ve skautech není. Já vám něco na Beátu taky musím prozradit. Já jsem se s Beátou setkal dvakrát v životě a již nás pojí silné pouto partnerství a projektu. No, pro mě jako hrozně zajímavý. S člověkem, který ho vidím dvakrát v životě, najednou sdílíme zkušenosti, radosti, miliony a budoucnost oboru. To je fascinující. My jsme si Beátu právě pozvali z toho, že jednak ji známe jako z nějaké jiné sféry než z té naši. Beáta není knihovnice, ani informační pracovnice, ani informační specialistka. Beáta vám řekne, co je. Ale že to je ten člověk, se kterým se, buď přímo nebo nepřímo, na chysku budete setkávat ideálně v následujících 2 letech v rámci projektu Biblioeduka. Nevím, jestli o tom Beáta mluvit nebude. Nevadí, zapamatujte si Biblioeduka. Řekněte si to. Biblioeduka. Musí být synchronizovaný. 3, 2, 1. Biblioeduka. Výborně. Beáta Hola. Dobré ráno. Tak, já jsem Beáta a věnuju se inovaci ve vzdělávání. To je taková zvláštní profese, asi jste o ní moc neslyšeli, poradkyně, koučka vzdělávatelů, inovace ve vzdělávání. Já jsem si tu profesi a tu práci sama vydefinovala, ale o tom tady dneska nechci mluvit, já chci mluvit o něčem jiném. Já vás chci dneska přesvědčit, nebo aspoň naladit na ten pocit, že vy všichni, jak tady sedíte, jste a jednou budete důležití vzdělavatelé. Vy všichni budete vzdělávat dospělé, ať už o tom víte nebo nevíte, ale každopádně je to váš osud. Proč? K tomu se dostaneme později. To by bylo moc jednoduché, to bych mohla za minutu skončit. Víte, vzdělávání je něco hrozně fascinujícího. Já vzdělávání miluju. A miluju jednak formální vzdělávání, kdy se dobrovolně zapíšu do nějakého certifikovaného kurzu a teď se tam potím a na konci je ta zkouška a je to nervy psycho do 4 do rána, pak dostanete ten vydřený certifikát a nastává ta obrovská úleva. A nebo jsou to potom takové ty kurzy, které nejsou nějak certifikované a vy si to tam užíváte. Ale co je na vzdělávání úplně nejvíc fascinující pro mě, je ten proces nasávání a vstřebávání. Nasávání toho, když jste na nějaké přednášce, která vás baví, anebo když na kurzu francouzštiny se snažíte vypotit nějakou větu, která dává smysl a dřete a hustíte to do sebe. Takové to zkouškové, kdy máte pocit, že vám ty závity úplně neuvěřitelně šrotují, že opravdu v hlavě máte nějaký mechanický kladkostroj a že to tam všechno musíte naládovat. Co je ale na vzdělávání ještě zajímavější, že krom toho nasávání, to vstřebávání neprobíhá většinou v ten stejný moment, když nasáváte až na pár aha efektů. Většinou ty největší pocity, aha, mě něco došlo, probíhají v tom momentě, kdy nešrotujete, kdy si řeknete tak a po zkouškové toho mám plné zuby, teď měsíc se nechci učit vůbec nic, ani nový jízdní řády, ani prostě jakoukoliv další věc. Chci 3 hodiny ve vlaku koukat z okna, anebo ve frontě na poště, si nechci opakovat teorie na zkoušku, chci prostě jenom koukat do blba. A v ten moment to ve vás, to, co jste se naučili, našrotili, začne prosakovat přes vaše vnitřní síto, přes vaše hodnoty, co je pro vás důležité, co ne. A aniž byste si toho všimli, tak najednou to přijde. Najednou ty věci pochopíte, najednou to zacvakává. No není vzdělání báječné, úžasné. Já jsem si to myslela, tak vám zhruba popíšu, co se tady děje. Ty výrazy obličeje jsou takové jakoby protáhlé, různě se křiví, barva šedne a všichni si říkají, to je vepředu normálně hrabe. Sdílí s vámi pocity moje bývalá kolegyně Kača, která mi říkala, Beato, ty to máš nějak úplně špatně s tím vzděláváním. Takhle to jako normální lidi fakt nemají. Spadní z jahody. Dobře, jenom jsem vám chtěla popsat, jaké to je na druhé straně barikády u nás Magoru, co vzdělávání milujeme. Nevím, jak to máte vy, ale protože se nebudu opírat o tu druhou stranu barikády Magoru, tak jsem si přinesla něco, co by vás mohlo přesvědčit, a to jsou statistiky. Tak,
Pomalu, ale jistě se začínají v Evropě dělat statistiky o tom, jak na tom jsme s vzděláváním dospělých. Vy teoreticky, pokud jste studenti vysoké školy, do téhle kategorie nespadáte. Proč? Statisticky vzato, teoreticky vzato, dospělí jsou 25 až 64. To znamená, pro vás, až skončíte vejšku, tak všechno, co se v životě naučíte od vejšky dál, tak je vzdělávání dospělých. A vy to asi nevidíte úplně dobře, takže se na to podívejme. Česká republika je tady taková vyplitě žlutá a to znamená, že v České republice se vzdělávání dospělých účastní 5,8 až 10,8 % populace. Když bychom se tady na to podívali na této tabulce, tak tady možná z dálky uvidíte takový velmi vysoký sloupeček. 80% populace a to je Dánsko. A pak vedle toho Dánska krásně na srovnání máme takovýho pidižvíka a to je Česká republika. Takže, když se podíváme na tyhle výzkumy, co to znamená? Do vzdělávání se započítávají tři věci. Formální kurzy. Formální vzdělávání znamená vzdělávání zakončené nějakým certifikátem, oficiálním, státem řízeným. Neformální vzdělávání je organizovaný kurz, kam přijdete, ale nemusí nutně končit certifikátem. A informální vzdělávání je to, kdy nasáváte tak nějak neorganizovaně informace, koukáte na TEDy, nebo prostě tak, jak jdete životem, něco čtete a něco si z toho odnášíte. V České republice skoro 40% nedělá nic z toho. 40% dospělých. Na to je možná zajímavý se podívat, protože i když tady ten výzkum, který dělal Český statistický úřad, zahrnoval právě i to neorganizované střebávání informací. To znamená, že 30% dospěláků mezi 25 a 64 lety se neučí záměrně ani stylem, že by si něco četlo pro to, aby z toho něco měli. Tak, teď se podívejme na to, jak je to na druhé straně. Jak je to v tom Dánsku? Velký sloupeček, velký rozdíl. A proč je to tak jiné? V Dánsku existuje systém večerních škol, v Dánsku existuje systém center vzdělávání dospělých. Proč je to tak jiné? V České republice neexistuje žádný systém na instituce, ve kterých chodíte jako dospělák na kurzy. Tak jak máte vysokou školu, střední školu. Vy prostě nemáte jednu instituci, která by organizovala jazykové kurzy, počítačové kurzy, soft skills. Jak to děláte vy, když se chcete učit něco mimo školu? Jakým způsobem vy třeba hledáte kurz, který vám nenabízí škola, který se chcete doučit někde mimo? Na netu. A jak to hledáte? Pod čím to hledáte? Co zadáváte jako pojem, který vyhledáváte? Podle čeho se orientujete? E-learningy. Super. Jdete už po tom samotném oboru. Když chcete kurz francouzštiny, tak začnete googlovat francouzština Brno, nebo když chcete nějaké prezentační dovednosti, tak buď to napíšete na Facebook a kamarádi napíšou, hele, v Brně to dělá Kortov Moravia, jsou dobří, běž na ně. Ale vy jste pořád ještě hodně informovaná část populace. Uvědomte si, že spousta dospěláků, kteří jednak nemají akademické vzdělání, ani nemají tu informační gramotnost, aby si vycizelovali ten pojem, který chtějí vygooglovat. A tohle bývá jedna z prvních bariér toho, proč se vlastně vůbec lidi nevzdělávají. Protože je v tom bordel. Česká republika nemá vůbec žádný systém. Další věc, která je možná zajímavá, ale je možná vám to zatím přijde trošku vzdálené, je systém politický. A to, že v Dánsku vzdělávání má na starosti 5 různých ministerstev, o tu práci se dělí a spolupracují. Já nevím, do jaké míry jste se protnuli s českými ministerství, ale v České republice to má většinou pod sebou školství a ostatní ministerstva si řídí nějaké specializované obory, ale o spolupráci nemůže být ani řeč. Takže možná v tom je to Dánsko taky o trošku idyličtější. A další věc, která mi přijde hodně zajímavá, vzdělávání v daných městech, vzdělávání dospělých, mají na starosti ty obce. Každé město a každá obce musí vytvořit nějaký systém, aby se tam dospěláci mohli vzdělávat. Musí vytvořit nějaké centrum, nebo to musí zorganizovat a musí to mít všechno na starosti. Od toho jsme u nás taky pořád ještě hodně daleko. V rámci těch statistik a výzkumů se sbíraly důvody, proč se dospěláci nevzdělávají. Vybavte si teďka strýce, tetu,
nebo bratrance, někoho, komu je prostě 25 a výš, někoho ve vašem okolí, kdo třeba nestuduje vysokou školu, a vy mu řeknete, ty hele, a nechceš třeba si udělat tenhle kurz, nebo tam ten kurz, třeba by ti to pomohlo v práci, tak uslyšíte dost často tyhle odpovědi. Já to nepotřebuju, do mojí práce není žádný další vzdělávání potřeba. Moje práce nepotřebuje další kurzy, abych se nějak rozvíjel. Zaměstnavatel mi to nezaplatí a proto tam nebudu chodit. Překrývá se mi to s pracovní dobou, což je jiná forma toho, že mě zaměstnavatel nepodporuje. Návrat do školy je pro mě takové peklo, že o tom ani neuvažuju a už mě tam nikdo nikdy nedostane. To je taky další argument dospěláků. Nemám na to čas, protože se musím věnovat rodině. Vzdělávání je drahé, nemůžu si ho dovolit. Nijak ho nepotřebuju a v životě už ho nebudu potřebovat, vzdělávání. A nemám proto předpoklady. Jinak lidově řečeno, jsem na to moc blbej, abych se dál vzdělával. Tohle si myslí velká část české populace. Pojďme se podívat na druhou stranu. Překleňme tady to a řekněme si, no dobře, tak proč má smysl tady ty lidi přesvědčovat, aby se vzdělávat chtěli? Pojďme se podívat na to, jak vyvrátit nějaké ty jejich pocity, že to není potřeba. Ze všech výzkumů mezioborových vyplývají jednak jasné věci a to, že když na sobě lidi budou makat celý život, tak je to prevence nezaměstnanosti. Z dlouhodobé perspektivy to zajistí lepší pracovní rozvoj, lepší pracovní pozici, asi i vyšší plat. Ale málo kdo ví, že dlouhodobé vzdělávání prokazatelně podporuje duševní zdraví. Byly dělané výzkumy s lidmi v depresi, u kterých lidi, kteří na sobě pracovali a jakýmkoliv způsobem se dál rozvíjeli, měli jednak mnohem lepší vývoj v tom jejich trápení a jednak to fungovalo jako prevence. Co je další zajímavá věc, ta by vás taky mohla zajímat, že lidé, kteří se vzdělávají a rozvíjejí, mají větší potřebu a schopnost angažovat se ve svém okolí. To, že chodí na nějaké kurzy, rozvíjí se, znamená, že mají větší chuť tu komunitu kolem sebe ovlivňovat a že tím, že se vzdělávají, taky znají více způsobů, jak ji ovlivňovat. Protože když se nevzdělávají, tak vlastně moc neví, jak ten život kolem sebe ovlivnit a proto to taky dost pravděpodobně nedělají. Lidé, kteří se vzdělávají, mají větší pocit kontroly nad svým životem. Prostě ví, co se sebou začít, ví, odkud kam směřují, ví, jaké jsou jejich možnosti. A co je pro vás ještě hodně vzdálený argument, vzdělávání je nejlepší prevence proti stařecké demenci. Co je ale hodně důležité si uvědomit, že vzdělávání funguje jenom za určitých předpokladů. To magické slůvko není sebespásné. A já navrhuji vytáhnout dva z těch důvodů. Vzdělávání funguje jenom tehdy, pokud vám někdo nabídne aktivitu, která vás pohltí, která vás baví a která vám umožní sice ne pořád, ale často upadat do toho pocitu flow, do pocitu absolutního pohlcení tím, co děláte. Takže vás to chytne a 6 hodin uteče jako voda. A ten druhý důvod, nebo ta druhá podmínka, aby vzdělání fungovalo, že ten člověk, který vás vzdělává, nejenom rozumí tomu obsahu, který vám říká, ale umí pracovat i s tím procesem, aby vás někam dovedl. A je to zároveň kvalitní člověk. Nevím, kolik z vás má takovou zkušenost třeba ze střední školy, že ve vaší třídě byla nějaká terorizující učitelka, která si 3 studenty vytipovala, vychutnávala, zvala je vždycky dopředu na zkoušení, přestože věděla, že je to ponižuje a prostě si to užila. To nemá moc co dočinění s její kompetencí v češtině nebo s tím, jak učí češtinu, ale prostě to není kvalitní člověk. Pokud se ukájí tím, že ponižuje studenty před celou třídou, tenhle člověk asi nezaručí, že budete mít ze vzdělávání dobrý pocit a že se 35 s chutí do těch kurzů vrátíte. Tak. Já jsem dala dohromady několik důvodů, proč v České republice nefunguje vzdělávání dospělých. A proč lidi kolem vás, kolem nás, vaši sourozenci, vaši kamarádi, lidi od 25 nahoru se nechtějí vzdělávat. Tak. První věc je jasná. Mají trauma z vlastní vzdělávací historie. Jeden můj kamarád organizuje, je Scott a organizuje v Brně kurzy angličtiny a dělá i snowboard angličtinu, že jezdí s lidma na snowboardový týdny a u toho vlastně celou dobu probíhají lekce angličtiny. A on je jediný člověk, kterého znám, co učí jazyky, který má v kurzech 90% mužů. Já nevím, jestli to víte, ale celosvětový fenomén je ten, že 80% účastníků jazykového vzdělávání jsou ženy.
A jazykovky se můžou umlátit, aby dostali do jazykovek chlapy. Ale tady ten Robin má prostě narváno. A já jsem se ho ptala, jak to dělá. A on říkal, že většinu těch jeho kurzů dávají těm chlapům manželky na Vánoce nebo k narozeninám. A že se mu dost často stane, že tam právě přijde člověk a říká mu, já jsem myslel, že tu starou zabiju, když mi dala ten certifikát, nějaká debilní angličtina. A potom po dvou hodinách vlastně zjistil, ty brdio, to vůbec není špatný, takhle to, my jsme to ve škole neměli, já jsem si myslel, že to bude jako na učňáku, kde to byla úplná katastrofa, ale mě to baví, tak už tu starou asi nezabiju, protože jako, že nakonec vděčný. To je taková, že samozřejmě trošku vulgární historka, nicméně, co z toho plyne? Spousta lidí kolem nás má blok a řekne vám, já už nikdy do žádného kurzu nepůjdu. Co s tím můžeme udělat? Nabídnout lidem takový zážitek, který se oficiálně neprsí titulem vzdělávání. A tady už se mi začíná z dálky vynořovat ten pojem knihovna. Protože ty věci vždycky nemusí smrdět tím, že je to oficiální certifikovaný kurz pro lidi, kteří si ujíždějí na tom, aby měli certifikované kurzy. Další důvod. Nevím, kdo z vás to tak zažil, já jsem to zažila velmi často. Myslela jsem si, že už se to nevyskytuje. Výuka pořád stejná podle plánu. Kurz francouzštiny první hodina. Otevřte si učebnice na straně tolik a tolik, přečteme si článek, doma se naučte slovíčka a otestujeme si to formou písemky. Já jsem si myslela, že jsem ve špatném filmu, že tohle už se v roce 2012 nemůže stát. Většina brněnských menších jazykových škol nemá ani jeden projektor. To znamená, že v těch učebnách sedíte u stolu a řešíte s nimi to, co vám nakopíruje učitelka a posloucháte z CD přehrávače rozhovory. Dělala jsem inovační analýzu pro řadu brněnských jazykovek a myslela jsem, že opravdu nebudu věřit vlastním očím, když mi řekli, že nemají jazykovce projektor. Nerespektování stylu učení je velký problém jak ve školách, tak u dospěláků. Kdo z vás má zhruba potuchy, jaký máte styl učení? Máte jeden dominantní, nebo si myslíte, že to máte namíchané? Různě. Jo? Když bychom se drželi tady té nějaké základní kategorie, nebo si pojmenujte tu svou vlastní, jaké máte styly učení, jak se učíte, co vám vyhovuje? Na poslední chvíli. Na poslední chvíli, aha. To jsem tam zapomněla dopsat, styl učení oliva. Pod největším tlakem vydává nejlepší olej. S kytarou, muzika, takže nějaký jakoby pomůcky k tomu. Super, super, to je přesně ten auditivní sluchovně mluvní typ. Ještě nějaký jiný věci, které vám fungují? Jaký jste typ učební? Vizuální. To znamená, že si i připravujete nějaké pomůcky? Plakáty, takové věci? Jo, super. 80% českého vzdělávání probíhá učebním stylem verbálním. Přičemž z posledních výzkumů pedagogické psychologie krásně vyplynulo, že pokud něco jenom slyšíte, nebo si to přečtete, tak si z toho zapamatujete 10 až 20%. Až tehdy, když se do toho úplně ponoříte, zažijete si to, vyzkoušíte si to, u toho něco čtete, u toho mluvíte, u toho si něco poslechnete, tak vsáknete 80 až 90% z toho, co vám někdo říká. A tohle je velký problém, proč ty věci nefungují, protože se prostě pořád učíme podle těch stejných pravidel. Mezioborová slepota. Velký český problém. Dělali jsme výzkum v Královéhradeckém kraji, proč spolu nespolupracují školy a firmy v regionu. Střední odborná učiliště, odborné firmy v regionu potřebují spolupracovat, pláčou potom. Nedělají to. Proč? Firmy říkají, že je malá iniciativa ze strany škol. Školy říkají, že je malá motivace firem komunikovat se školami. Když byste viděli celý ten průzkum, tak se zasmějete. Protože školy a firmy celou dobu na sebe plivou, jak ten jeden nic nedělá a jak ten druhý by měl přijít jako první. Mezioborová slepota. Co se s tím dá dělat? Dá se s tím dělat to, že se všichni zamyslíme, ať už jsme knihovníci nebo kdokoliv jiný, a až budeme pořádat konference, tak si tam taky pozveme někoho jiného, kdo může do toho našeho oboru mluvit. A vždycky, ať už jsme automechanici nebo ekozemědělci, budeme přemýšlet nad tím, jaké jiné obory jsou pro ten náš obor relevantní, abychom nedělali to, co se dneska děje.
Na konferenci se sejdou pedagogové a pláčou, jak s nima nikdo nespolupracuje, ale nikoho si nepozvou na tu konferenci. Pak se sejdou psychologové a pláčou, jak ti pedagogové mají úplně jiné výukové postupy a úplně jiný styl práce, ale na těch psychologických konferencích nikdo z pedagogů není. A dokud to takhle bude fungovat dál, tak si myslím, že to s tím českým vzděláváním taky nebude tak růžové. Neprovázanost praxí. Tak, vám tady ukážu jeden odstavec. Jedna nejmenovaná brněnská firma v rámci veřejné zakázky chystala kurzy pro pracovníky úřadu práce. Vybavíte si, to jsou ty paní, které buď sedí na přepážkách, anebo individuálně v kancelářích poskytují poradenství nezaměstnaným. Ženy, které 10, 20, 30 let pracují s nezaměstnanými klienty, se mají vzdělávat v tomto. Výtah ze skriptu. Člověk, který každý den má řešit problémy 20 lidí, kteří jsou na tom životě dost bídně, bude sedět 8 hodin denně na kurzu, přijde lektor a řekne dobrý den. Tak, já bych vám rád vyložil, co je to práce. Práce je sociální proces, má řadu sociálních aspektů, práce probíhá v určitém společenském prostředí, lidé prací uspokojují řadu svých potřeb, je to většinou výsledek pracovní činnosti druhých. Já si nedělám srandu, tohle jsou skripta pro lidi z praxe, kterým je 35 a kteří, když jdou na kurz, tak chtějí vědět, jak mám zvládnout hysterického člověka, který je 7 let nezaměstnaný a chce práci, nebo hysterického člověka, který je 10 let nezaměstnaný a nechce práci. To je to, v čem se chtějí vzdělávat lidi na úřadě práce. Oni nechtějí slyšet, co je to práce, výtah z filozofie a antropologie, ale musí na těch kurzech 8 hodin denně sedět. Tak se pak divte, že se nechtějí účastnit vzdělávání. Tak. Jako nějaké řešení, jak by to mohlo vypadat, je to, že se těch lidí zeptáme, co chtějí. A nebo že půjdeme do jejich praxe, budeme pozorovat, co potřebují, co chtějí. A ty kurzy se jim udělají na míru. Když jsem tohle té agentuře navrhla, tak oni mě řekli, že by museli ty věci řešit z terénu a že oni ty granty potřebují psát z kanceláře, takže to dělat nemůžou. Tak. Moje oblíbené téma, terorismus, standardizace. Tady ten obrázek jste asi viděli, je velmi populární a koluje po Facebooku. Rovné příležitosti. Abyste všichni v životě měli stejné příležitosti, tak vám budeme dávat stejné úkoly, budeme vás hodnotit stejným systémem. Nedávno jsem byla na ministerstvu školství na konferenci a byli tam lidi z České inspekce školní a z CERMATu. A já jsem tam měla takovou odvážnou přednášku nebo vstup o tom, že by lidi měli uvažovat víc o kvalitativním hodnocení, o alternativních způsobech hodnocení. Nejenom dětí, ale potom i dospěláků. Myslela jsem, že z té místnosti už nikdy neodejdu, že mě laserovými zraky normálně prošpikujou a napíchnou na rošt. Prostě mě teď všichni nenávidí z inspekce. A tady se vracím k tomu, že ten český systém vzdělávání dospělých je jeden velký bordel. To je úžasná výhoda pro nás lidi, kteří se věnujeme inovaci ve vzdělávání. Protože v těch kurzech pro dospělé si můžete dělat, co chcete. Pokud si otevřete vzdělávací agenturu, není to vázaná živnost, můžete klidně vzdělávat, jak skákat po hlavě. A nemusíte ty lidi hodnotit standardizovaným certifikátem, pokud se nechcete navázat na nějakou státní nebo mezinárodní normu a můžete být kreativní. V tomhle si myslím, že je budoucnost. Přemýšlet, jak jinak hodnotit lidi než objektivními testy, objektivními certifikáty, počítání bodů, procenty a podobnými věcmi. O tom chaosu už jsme mluvili, jenom bych vám chtěla říct, když jsem chtěla dát dohromady databázy všech vzdělávacích institucí v České republice, tak to nejde. Protože existují 4 různé, ani jedna není kompletní a nikdo vám není schopen poskytnout seznam, kde jsou ty organizace registrované. Protože třeba na ministerstvu vnitra jsou registrovaná občanská sdružení, ale už se tam neví, jestli jsou zároveň vzdělávací organizace. Takže pokud byste si chtěli udělat statistiku o tom, kdo v čem v České republice vzdělává, tak se vám to prostě nepovede, pokud si na to neuděláte nějaký samostatný projekt. Kam tím vším mířím pro vás? Pro knihovníky, informační pracovníky. Tohle není můj citát. Tohle je citát z publikace informačních pracovníků o vzdělávání v knihovnách. A přijde mi, že je hodně zajímavý a že bychom nad tím měli přemýšlet. Vzdělávání a knihovnictví jsou dva neoddělitelné koncepty. Jsou propojené, existují vedle sebe, nelze je oddělit a jedno bez druhého nemůže existovat. A tady je nějaké vypíchnutí toho, jakou roli mají vlastně knihovny ve vzdělávání dospělých. Oni podporují jakékoliv sebevzdělávání místních obyvatel v regionu, kde působí. Obohacují a dále rozvíjejí obory,
Podílejí se na tom, aby vůbec v těch daných oborech se mezi lidmi šířily nové informace, aby si rozvíjeli existující repertoár informací nebo naplňují informační potřeby. To, že lidi potřebují nasávat, že potřebují vědět nějaké nové věci. Vytváří a rozvíjí smysl pro občanství. Tady jsme zpátky u toho smyslu vzdělávání, že ten člověk se neangažuje jenom sám pro sebe ve čtyřech zdech svého paneláku, ale že se angažuje taky nad rámec sama sebe v nějaké komunitě. Podporují vzdělávání, podporují přetváření smyslu plné využití volného času. A nabízí všem, ať už jsou to děti, dospívající, muži, ženy, spoustu možností. Průběžně se vzdělávat, držet krok s technologiemi, zasazují se o svobodu vyjádření. Když se podíváte tady na ty argumenty, které psali knihovníci, tak se moc neliší od těch argumentů, které jsme měli o kus dál, jaký je vůbec smysl vzdělávání dospělých. Mám tady jeden citát. Člověka, který vám možná přijde, že je trošku mimo váš koncept, protože je to člověk, který řeší gramotnost dospělých v Nigérii. A abychom tak překlenuli, když jsme u té cesty do zahraničí z Nigérie, tak se posuneme ještě kousek dál a to je Michigan. Jeden můj bývalý spolužák se dostal na MBA na Univerzitu v Michiganu a prošel výběrovým řízením, které si troufnu říct, většina z nás nikdy v životě neabsolvuje a ani by ho nezvládla. Já bych v tom výběrovém řízení určitě vypustila duši. Byl to brutální teror a brutální roční maraton. Nicméně on se tam dostal a teď už půl roku pracuje na hvězdné mezinárodní kariéře, protože se proboxoval na jednu ze 7 nejlepších univerzit světa. A když jsem si chystala tady tu přednášku, tak jsem mu po Facebooku psala, jestli by vám něco vzkázal, když prošel tím ročním maratonem peklem a teď je mezi těma celosvětovýma hvězdama a tou smetánkou. A on říkal, že určitě, že by vám vzkázal to, že v České republice si pořád myslíme, že na osobní rozvoj a na růst budeme mít v budoucnu pořád ještě dost času. Že to nemusíme řešit dneska, že to vyřešíme někdy zítra, ale ono už bude pozdě. Jeho message je ta, že nikdy není dostatečně brzo pro lidi začít pracovat na týmové spolupráci, na schopnosti mezioborově přemýšlet a nad tím, aby lidi v jakýmkoliv kurzu se nacházejí, byli vysíláni do smysluplné praxe. A podtrhoval to slovo smysluplná praxe. Když se vrátím k tomu, co říkal profesor z Delta State University v Nigérii, on má pocit, že všichni vzdělavatelé dospělých by měli zahrnout do své nabídky knihovnické služby. A já bych to otočila i naopak, že všichni knihovníci by neměli přemýšlet jenom v knihovnické dimenzi, ale měli by přemýšlet nad tím, že mají zodpovědnost vůči veřejnosti, protože jsou často jediné instituce, které tu danou komunitu vzdělávají. A když to jde v Nigérii, tak nevím, proč by to nešlo v České republice. Děkuji.